Dobrý den, toto je Boštok a mým hostem je Milan Šlachta, reprezentant skupiny společností Boš na Slovensku. Společně se ohlédneme za rokem 2020 a podíváme se, co přinese rok 2021. Dobrý den, pane Šlachta. Dobrý den. Dovolte, abych se hned na úvod zeptala, jak se společnost Boš vedla na Slovensku v roce 2020, který ovlivnila pandemie koronaviru. S pandemií jsme se samozřejmě potýkali stejně jako ostatní, ale situace se lišila divize od divize. Žádná z našich slovenských poboček nezastavila provoz, ale měli jsme rozdílnou situaci. Například v závodě, výrobním závodě v Bennolákovu nám klesly zakázky o 27%, na rozdíl od výrobního závodu na východním Slovensku v Michalovcích, který vyrábí komponenty pro domácí spotřebiče, kde jela výroba od začátku roku podle plánu a od června ho dokonce začala překračovat. Dařilo se zvláště divizím spotřebního zboží, které dosahovaly po celý rok vynikajících výsledků, na rozdíl od oblastí automobilové techniky, které vlastně byly potrefeny nejvíce. Takže celkově jsme rok 2020 zvládli, myslím, poměrně dobře, a to hlavně díky širokému portfoliu, které máme. Zmínil jste, že situace se lišila divize od divize. Prozradíte nám, jak je Boš na Slovensku zastoupený? Na Slovensku působí všechny čtyři obchodní oblasti skupiny Boš. Mobility Solutions, průmyslová technika, energetika a technika budov a spotřební zboží. A zároveň máme na Slovensku tři společnosti, tři právní subjekty. Největší společnost je na východním Slovensku v Michalovcích. Výrobní závod vyrábějící komponenty pro domácí spotřebiče. Druhou výrobní společností je Bennolákovo a třetí společnost je v Bratislavě obchodní zastoupení. Kolik Boš zaměstnává na Slovensku lidí? Dohromady máme tisícovku zaměstnanců. Nejvíce na východním Slovensku v Michalovcích. Když se podíváme na konkrétní čísla, jakého obratu dosáhla společnost Boš na Slovensku a jak se na něm podílely jednotlivé divize? Tak ten obrat byl 440 milionů euro, včetně importu, takže na trhu Slovenské republiky, což znamená pokles o 7,4%. A ten souvisí s tím, co jsem již zmiňoval, ten propad v té oblasti automobilového průmyslu, který tvoří největší část našeho obratu. A jak jsem již říkal, naopak divize elektrické nářadí, tepelná technika domácí, spotřebiče dokonce meziročně obrat zvýšili a získali větší podíl na trhu, ale ty hodně těžili z toho, že umí prodávat online a fungovat online. I přesto, že rok 2020 nebyl snadný, byl poměrně náročný z důvodu, které už jste jmenoval, a investice pokračovaly. Prozradíte nám, kam ty investice směřovaly? Tak celková výše investic na Slovensku dosáhla 10 milionů eur a největší podíl směřoval do výrobního závodu v Michalovcích. A tam, jak do projektů nových technologií ve výrobě, digitalizace, tak i do technologií zaměřených na úsporu energií, stejně tak jako v naší budově v Bratislavě, kterou jsme zrekonstruovali a udělali jsme s ní budovu, moderní inteligentní budovu 21. století, tím, že jsme ji vybavili v podstatě všemi technologiemi, které Boš nabízí. Kdybyste měl jmenovat tři pozitivní věci, které se na Slovensku v roce 2020 povedly, které by to byly? Na prvním místě určitě, jak zaměstnanci zvládli celou pandemii, jak zvládli dodržování zavedených opatření, hlavně v obou výrobních závodech. Stejně tak kolegové v Bratislavě zvládli úplně bezproblémově práci z domova, kdy jsme vlastně přešli na tento koncept téměř ze 100% a budova byla víceméně zavřená. V závodě v Michalovcích jsme zvládli, zaměstnanci zvládli nápor druhého poletí, kde obrat výrazně narostl. Na druhém místě bych rád zmínil výsledky divizí z oblasti spotřebního zboží, které měly vlastně velice úspěšný rok a velký příspěvek byl rychlý přechod na
na online prodej a zároveň také na online komunikaci a školení se zákazníky. Takže vlastně oni nepřišli a mohli mít úspěšný rok. A třetí pozitivní věc je příspěvek k CO2 neutralitě skupiny Bosch, že od roku 2020 můžeme říct, že i všechny tři pobočky společnosti Bosch na Slovensku jsou CO2 neutrální a tím jsme umožnili, stejně jako ostatní pobočky po celém světě, přispět k CO2 neutralitě skupiny. Děkuji. A můžete nám prosím ještě nakonec prozradit, na co se můžeme těšit v letošním roce? Věřím, že pandemie pomine a že se nám opět podaří otevřít showroom divize termotechniky v Bratislavě, takže se můžeme těšit na to, že se opět dostaneme do budovy. S tím bych spojil i to, že doufáme, že se nám budovu jako takovou podaří oficiálně otevřít a hlavně představit potenciálním klientům všechny ty technologie, kterými jsme budovu vybavili. My tam samozřejmě už nějakou dobu fungujeme, ale toto otevření jsme museli díky pandemii teda posunout a rádi bychom to dohnali, tak doufám, že se nám to podaří. Druhá věc je divize elektrického nářadí pokračuje dál v zaměření na online business a ke konci roku nebo do konce roku chce spustit vlastní e-shop, což je novinka v této divizi. A zároveň se chystá otevřít vlastní streamovací studio. A jako třetí věc bych rád zmínil jubileum, výročí, které má největší síť nezávislých autoservisů, Bosch Car Service, která před 100 lety otevřela první pobočku v Německu a v současnosti má na Slovensku 40 partnerských servisů a určitě to není konec. Já vám moc děkuji za rozhovor a těším se někdy příště zase v Bosch Talku. Naschledanou. Taky děkuji. Naschledanou.